Čest tak pes lidi, zdravím vás. Mám tady další vychytávku technického rázu z M-Stylu. Zase si na to samolepku, abyste věděli taky, jak vypadá jejich logo. Tohle je vyvedený kontakt od baterky, stojí prej kolem 200 a stačí do něj píchnout, když máte nabíječku od CTEKu, tak nemusíte vyndávat baterku a jenom tam píchnete kontakt. A navíc, co je geniální, je, že to má 3 diody, když bliká zeleně, tak je baterka v pořádku, když... Jaký jsou ty další dvě barvy?